Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Apple videa. Moje jméno je Honza Březina a tohle za mnou je Apple Park. Já jsem na střeše návštěvnického centra Apple, tady v Cupertinu, a rozhodl jsem se, že pro vás natočím takové trošku osobní video. Což znamená, dneska se nebudeme bavit o technologiích, budeme se bavit o mně, o Honzovi Březinovi a o tom, co mě vlastně přivedlo k Apple a co pro mě Apple znamená. Protože já jsem začal s Applem už hodně dávno. A bude to skoro 20 let. A to prvotní, co mě k Apple přivedlo, bylo moje digitální nomádství. Nevím, jestli to byla babička, nebo dědeček, nebo někdo takovej, ale evidentně mám nějaké kočovné geny, takže vždycky jsem strašně tíhnul k cestování. A ten důvod, proč jsem vlastně přešel z Windows na Maca, pro mě byly MacBooky, nebo tenkrát ještě PowerBooky. A to proto, že to byly na svoji dobu neuvěřitelně výkonný a zároveň neuvěřitelně skladný počítače proti tomu, co dělala konkurence. Já jsem měl HPčka, měl jsem Siemens, Nixdorfy a Fujitsu a podobně. A proti tomu ty Apple notebooky byly prostě fascinující. Powerbook, titanovej, to bylo úplný zjevení, bylo to nádherný, bylo to úžasný, přitom to bylo funkční. A tohle bylo něco, co mě vlastně dostalo k Apple. Mě Apple fascinoval dlouho, protože my jsme dělali server o počítačové grafice a v oblasti grafiky vždycky ten Apple měl dobrý jméno. Ale tohle byl vlastně ten primární důvod toho přechodu z Windows na Mac. Pokud byste chtěli k tomuhle něco dohledat, pokud vás zajímá historie, mrkněte se na rané digity, protože když jsme s Petrem Márou začínali, tak jsme se dohodli, že já budu pan PC a on bude pan Mac. A poměrně záhy se ukázalo, že je to nefér a Petr si to nechtěl vystřídat. Takže jsme se dohodli, že budeme dva pánové Mac, takže ten koncept toho pana PC a pana Maca dlouho nevydržel, takže se tam dá poměrně dobře dohledat ten okamžik, kdy já jsem vlastně switchoval z Windows na Maca. A bylo to strašně vtipný, protože já jsem několik let předtím zakládal server o Applech, můj Mac.cz, a vlastně přestože jsem Apple měl rád a přestože jsme o něm psali, tak jsem z praktických důvodů byl nucen pracovat na Windows a vlastně ten přechod mi strašně zjednodušil život. No a od té doby uplynulo strašně moc času a vody a vlastně ono to všechno pořád platí. Když se dneska podívám na svůj 16-palcový MacBook Pro, tak pořád je to neuvěřitelně výkonný stroj a 100% mi nahrazuje stolní počítač. Já jsem už dobrých 15 let, možná víc, neměl stolní počítač. Vždycky jsem měl MacBooky nebo PowerBooky. A neuvěřitelně mi to vyhovuje, protože neustále cestuju. Považuji se za takového digitálního nomáda. A ty MacBooky pro mě znamenají, že dostávám obrovský výkon zbalený na cesty. Zároveň to mám v kompaktním řešení, zároveň ty počítače jsou neuvěřitelně spolehlivý, a to nejen hardwareově, ale i softwareově, což když hodně cestujete, je důležitý, protože nechcete řešit problémy. A když problémy řešíte doma v kanceláři, tak je to nepříjemný, ale dá se to. Ale když jste na jiném kontinentu, tak je to fakt nepříjemný. A s tím mimochodem souvisí další výhoda Apple. A to je globální záruka, kterou zdaleka ne všechny značky nabízejí. Takže kdyby se mi něco stalo s mým MacBookem, s mým iPadem, s mým iPhonem, tak mi to odservisují v kterémkoliv autorizovaném Apple servisu na světě. Což je zase benefit, který pro mě má zcela jasnou hodnotu. Já mám ještě ten obrovský plus v tom, že tím, že mám americké Apple ID, tak na všech svých zařízeních mám Apple Care Plus, což znamená rozšířenou záruku, která je jednak prodloužená a zároveň rozšířená, takže když by mi třeba někdo ukradl iPhone, tak prostě dojdu k Apple kdekoliv na světě a dostanu nový iPhone. A což je věc, kterou bohužel zatím v Čechách nemáme. Já doufám, že se to změní. A jsou takový náznaky poslední rok, dva, že bychom se snad Apple Careu v České republice mohli dočkat.
Ale trošku se bojím, že to může být jako s českou Siri. Tam taky už jsou jako roky náznaky a zatím jsou to pořád jenom náznaky. Ale Apple Care Plus zase pro lidi, co cestují, je obrovský benefit. No a to, že Apple prioritizuje cloudy, je pro mě strašně fajn, protože žiju v cloudu. A jako digitální nomád moc jiných alternativ ani nemám a vyhovuje mi to. To, že Apple klade obrovský důraz na soukromí a bezpečnost, je pro mě zase na těch cestách obrovský benefit, protože nejste v tom bezpečí a pohodlí té svojí domácí sítě, ale musíte různě improvizovat po světě, musíte hledat řešení jak s lokálními Wi-Fi sítěmi, tak s operátory, které neznáte a podobně. Takže tady je zase za mě obrovský benefit toho, že poměrně hodně důvěřuji Apple. Ono v dnešní době neexistuje nic, co by bylo absolutně bezpečné. Absolutní bezpečnost je chiméra, neexistovala ani před IT a neexistuje ani v době IT, ale pořád Apple patří k těm, kteří na to dbají hodně a proto má moji důvěru takovou, kterou jsem ochoten vůbec nějaké IT firmě dát. Takže to je jeden z dalších důvodů, a proč mám na sobě tady to triko Apple Park, proč mám Apple rád, proč jsem Apple trenér a proč dělám videa o Apple a proč hlavně každodenně ty Apple produkty používám. Dost často dostávám dotazy na to, jaké to je být vlastně digitálním nomádem, co to znamená v praxi. Tak z toho IT pohledu jediné, co to znamená, je, že ty věci musíte mít dobře promyšlené, musíte mít jistotu, že máte přístup ke všem svým datům a zároveň ty data jsou rozumně zálohovaná, protože na těch cestách ta rizika jsou větší, než když máte stolní počítač někde v kanceláři. A musíte být připravení na všechno, na cokoliv. A to je právě třeba ten Apple Care. A je to, že vlastně můžu jedno zařízení nahradit druhým zařízením. Takže když nemůžu třeba pracovat na iPadu, tak pořád mám iPhone a v nějakém provizorním režimu jsem schopen udělat to, co potřebuju. A z toho IT pohledu je tohle strašně důležitý. No a pak jsou pro mě samozřejmostí věci, jako je třeba adaptér svíce konektory. Vůbec si neumím představit, že bych vozil 4 zdroje a k ním 4 kabely. Teď tady na nikoho nenarážím, kolega tady. No. Koupíš si už lepší, ne, adaptér? Po téhle cestě. Tak to jsou drobnosti, kterými si člověk může zjednodušit a zpříjemnit to cestování. A tady vidím jako obrovský rozdíl mezi běžnou turistikou a digitálním nomádstvím. Protože pokud jste turisté a jedete na dovolenou, tak jste ochotni tolerovat určitou úroveň improvizace a diskomfortu. No protože je to na omezenou dobu, jedete někam na týden, na 14 dní, nebo třeba na měsíc, to je jedno, tak si řeknete, dobře, tak až se vrátím domů, tak něco vyřeším, nebo dobře, tohle není úplně komfortní, ale tak je to na krátkou dobu. V okamžiku, když žijete jako digitální nomádi, tak se snažíte tyhle kompromisy nedělat, protože ono neexistuje to jindy, neexistuje to příště, protože jste tak nějak jako kontinuálně na cestách. Já jsem chvilku v Čechách, chvilku v zahraničí, chvilku v Čechách, chvilku v zahraničí. A kdybych měl věci odkládat, anebo kdybych měl improvizovat, tak to vlastně budu dělat celý život. Takže v tomhle tom ten přístup jak k IT, tak k vybavení, tak třeba k osobnímu komfortu je trošku jiný. No a věc, která je na digitálním nomádství asi úplně nejtěžší, je udržení nějaké sebekázně a nějaké efektivity. Protože když hodně cestujete, tak ono to svádí k tomu, že když jste na nových místech, tak vypadnete z toho svého denního rytmu a dáte víc přednost tomu místu, no protože jste tam poprvé, protože je to všechno nové, protože je to všechno lákavé. A být digitální nomád může být paradoxně poměrně drahá záležitost, protože když přijedete na nějaké nové místo, tak nějakou dobu hledáte, kde se dá rozumně levně ubytovat, kde se dá rozumně levně najíst, kde se dá rozumně levně pracovat, jak si pořídit levný internet a tak dále a tak dále. A s každou změnou prostředí, s každou novou cestou, tohle vlastně děláte od začátku. Takže u digitálního nomádění je důležité si vždycky rozmyslet,
jakou minimální dobu chcete někde strávit, abyste byli schopni dosáhnout nějaké rozumné efektivity v tom daném prostředí. A jsou v zásadě dvě možnosti, jak to dělat. Jedna možnost je, že na těch lokacích zůstáváte, co vám vízová politika a daňové předpisy a podobné věci umožňují, což typicky bývá 3 až 6 měsíců. A obětujete ten první měsíc nebo prvních pár týdnů, kde se ty věci učíte, a pak vám zbyde nějaká doba, kdy už jste poměrně efektivní. A nebo druhá možnost, to je to, co dělám já, že kontinuálně cestuji, nechci být jako dlouhou dobu na jednom místě, na to mi život připadá příliš krátký a modrá planeta příliš zajímavá a pestrá. A v takovém případě zase musíte hodně plánovat a hodně se snažit v rámci různých komunit a kolegů a přátel zjišťovat informace dopředu, abyste co nejvíc zkrátili to období, kdy jste neefektivní, kdy je to drahý, a co nejvíc prodloužili to období, kdy dokážete nějakým rozumným způsobem fungovat a být aspoň trošičku ekonomicky OK. No a v tomhletom bych tady udělal takovou malou komerční vsuvku. A my teď se chystáme na 2,5 měsíce na Havaj. A budeme s ženou digitálně nomádit a žít na Oahu, protože máme Havaj strašně rádi, a protože ji dobře známe, protože jsme se tam brali, protože je to pro nás takový druhý domov. A máme pronajatý poměrně velký dům na severním pobřeží Oahu. A budeme tam žít celou tu dobu, budeme tam pracovat, budeme tam fungovat. A díky tomu, že Havaj známe a známe ji hodně dobře, máme tam hodně přátel, tak už teď jsme efektivní na velmi solidní úrovni. A pokud byste si chtěli zkusit digitální nomádění, kdybyste si chtěli zkusit to fungování a ušetřit si to období té neefektivity, tak mi dejte vědět. A máme tam nějaké volné pokoje a můžeme se domluvit a můžete se k nám přidat, můžeme sdílet náklady a může to být pro vás levný způsob, jak buď poznat Havaj, a nebo si digitálně zanomádit a využít to know-how, který já jsem zase od jiných lidí v průběhu roku načerpal. Takže rád se podělím o svoje zkušenosti a pomůžu vám tohleto zažít trošku efektivněji. A myslím si, že to může být fajn příležitost. Jo, dám dolů odkaz do popisu videa, kde jsou nějaké základní informace o tom, kde budeme, jaký jsou tam náklady, s čím vám umíme pomoct. A můžete se mnou spojit a je jedno, jestli tam přijedete na týden, na 2 týdny, na 3 týdny, na 1,5 měsíce. A pokud budeme mít volný pokoj, rádi vás uvítáme. A můžete tam s námi strávit třeba Vánoce, nebo Silvestra, nebo třeba leden, nebo kus února, kus prosince, jak budete chtít. Přátelé, já bych rád tohle video využil k rozpoutání takové malé diskuze. Myslím si, že nejsem zdaleka jediný, kdo má zkušenosti s digitálním nomáděním nebo s cestováním, ať už pracovním nebo tím turistickým. A byl bych rád, kdybyste dolů do komentářů, dole pod tohleto video napsali, jaké vybavení, jaká technika nebo jaké služby se vám při cestování osvědčily. Protože to může být cenná informace pro mě, může to být cenná informace pro ostatní diváky, můžeme o tom diskutovat. Takže pokud máte oblíbenou aplikaci třeba na e-simky, na virtuální operátory, na hledání ubytování, na hledání dopravy, na couchsurfing, na cokoliv, nebo máte oblíbený hardware, který se vám při cestování osvědčil, napište dolů do diskuze. A abych to udělal trošku zajímavější, tak to spojíme se soutěží. Můžu tě poprosit tady podat tu menší krabičku? Jenom tu menší zevnitř. Ne, tam, paráda. A jednoho z vás vylosuji, z těch, co se podělíte o své zkušenosti, a přivezu vám do Čech tuhletu krabičku, nenápadnou. A v té krabičce je originál Apple taška s logem Apple Parku, který je za mnou. Takže můžete mít takovou drobnost. A kromě radosti z toho,
že jste se podělili o své zkušenosti s ostatními, protože sharing is caring, tak si můžete odnést s trochou štěstí takovouhle malou drobnost. Třeba vás to potěší, kdo ví. V každém případě děkuji moc za podporu, děkuji všem členům mého YouTube klubu, všem divákům, všem odběratelům a už se opravdu těším na chvilku domů a třeba se uvidíme na nějakém kurzu. Mějte se krásně. Ahoj.